začíná ten večír, nebo jako. A kde je starosta? Vítá vás v Nové Pace. Vítejte mě v Nové Pace vlastně jako Mikuláše. Musíš slyšet. Jo. Pane starosto, já mám tady případ výpovědku. Nejste slyšetí, což je velká škoda. Megafon patří městskému úřadu, tak by měl fungovat. U mikrofonu Rudolf Sogan, starosta Nové Paky. To je Mikuláš. Tady Orel. Starosto, jak se máte? Dvojka. Což znamená středně oblačno zataženo. Vlastně bojovou pozici. Centrum Nové Paky, radnice, centrum nejkrásnějšího města na světě. Parádní pozice Mikuláš. Starosto, co takhle prohlídnout si nejkrásnější masky průvodu? Co vy na to? V závodě se samozřejmě už po druhé místo. Ale v kategorii dospělých se sám zvědá, jak to dopadne. Asi bych nejdřív udělal kategorie děti a vyhlásili jsme nejlepší 3 masky. Výborně. Slyšeli jste jasně, potřebujeme krásné masky. Děti, pojďte blíž. Ukážete se panu starostovi. Prosím, třeba tady. Zleva z vaší strany, zprava tady se seřaďte tady ke kobyle. Prosím, ke kobyle tady, kam směruje můj amplion. Kobila už to říká, běžte tam. Tam, už. Tam. Jsou tu ještě nějaké děti? Puste děti ze zadních řad, možná, že tam vzadu neslyšíte, pojďte blíž a vemte sem děti. Oceňují se masky. Tak, já teďka budu první a děti vy půjdete zkusit za mnou, jako že já jsem kachna, vy budete kachňátka, jo? Jo, tak jdeme, pojďte, k vás. A postupně nám přisunujte děti do kruhu. Snad to zvládnem. Dělat tady takovou přehlídku pro pana starostu. Perfektní, už se nám tu tvoří kruh. Juch. Starosto, díváš se pozorně? Panečku, ještě se zatočte. Zatočte se, děti, musíme to vidět z celé strany, ty vaše masky. Zatočte se. Tak, teďka zvedněte ruce nahoru, ať vidíme, co máte v rukách. Tady je krása. Perfektní. Starostu, jste spokojen? Takže do finále postupují. Pak to tady rozhodneme prostě. Postupuje medvěd, to je jasný. Postupuje smrtka, která se stává ke mně. Pak to tady udělám z perfektního dolního ještěra malý, dotáhne někde. Ještěr, medvěd, smrtka. Ale ještěr. To je finále. Ale a ještě jsem viděl perfektní z velkého brýlovce. Z velkého brýlova. To je asi Šáša. Super. Takže uděláme teďka to finálové večer a upadnou už na potlesk. Kdo získá nejčí potlesk, to se teda budu platit subjektivně já. Malá smrtka. Malá smrtka. To je asi smrtka a malýho krtka. Malá smrtka se bojí Mikuláše. To je fér. Tak, masky prosím na stupínek. Ať vidí ten zadní tatínek tamhle vzadu. Ty, které řekl pan starosta. Šáša, ještěr, medvěd. Medvěde? Jo, ty už tam seš, já si úplně jasně splnu s těma řečma. Takže budeme hlasovat, nejdříve teda začneme potlesk pro medvěda. Ano, potlesk pro medvěda, prosím. Děkujeme. Nyní potlesk pro ještěra. Ještěr. A do třetice náš šašek. Potlesk prosím teď. Vidím, že probíhá měření. Kouří se z čepice. Vyhrál Ještěr. Tak. Největší potlesk měl Ještěr, vyhrává cenu
pro nejlepší masku na Novopolském masobustu pro rok 2014. Gratuluju. Ještě velký potlesk pro Ještěra. No. Tady Ještěr asi Samik říkal, že tady vyhrává. Tak Ještěrku, dostaneš něco od pana starosty, co ty na to? To? Chtělo by to něco, viď? Tak, budeš muset počkat, jo? Celý se rozdělí až to, takže teď se nejde zase zpátky svoji maminku. Hlavně si pamatuj, že jsi vyhrál a my si tě pak najdeme, jo? Tak, můžete Vasky malé odejít. A teďka dospělí. Jo. A nyní cena, která bude předána přímo tady. Ta už bude pro dospělé, takže děti, my vám děkujeme, můžete se zařadit zpátky a prosíme dospělé, jestli je tu někdo z dospělých, kdo se odvážil do masky, ať se odváží i sem před nás, oceněn bude. Naraz. Tak. I tam ze zádu, pusťte masky dopředu, dospělé masky, Selky, také pojďte k nám. Já jsem dopředu. Dopředějc mám. Tak kde jsou ty masky všetky? Tak, i fotografové si žlutými vlasy můžou soutěžit, je to také maska. Tučňák, hlavně tučňák, ať je dopředu. No, ptáka se puste. Nepatří k vám, jo? Nemáte ptáka. Ještě smrtka, Tak a tohle už se nám zvrhává taneční soutěž, takže prosím, uveďte vaše masky do tance. Do finále postupuje velký bílý kůň, čertice a maník v koši. Takže pojďte se nahoru na ten systém. Ano, systém je naprosto otevřený, průhledný. Tak, první budeme hlasovat pro pána s ženou v koši na zádech na břichu. Takže potlesk prosím teď. Perfektní. Druhý v pořadí může být tento bílý kůň, takže potlesk pro koně prosím teď. A nakonec do třetice je tu potlesk pro čertici. Teď. Nezávidí vám vůbec starost o toto rozhodování. Bílý kůň. Vyhrává bílý kůň, potlesk pro bílého koně, prosím. A to budu chránit. A nyní to je asi vlastně všechno, my vám děkujeme. Můžete se vrátit někam tam. Ty ne, že se tam vypiješ pod tím tam. Tak dojdeš. Tak. A jelikož tu na mě kouká jitrnice, je záhodno dokončiti divadelní představení. Prosím všechny tady krok až 3 dozadu. Dozadu maličko, dozadu maličko. Tak, výborně. Ukázněný to dav zde máme. Se máme. Já vím, když si dá další.